Dobrý den, vítejte u dnešního videa. Opět bych se chtěla omluvit za nezvané zvuky, které zde budou, protože je to dnes opravdu rušný, zpívají ptáci, zpívá mi papoušek, zpívají mi moje kočky. Takže tak, v dnešním videu si ukážeme aplikaci tady těchto folií. Jedny jsou takový tuší a druhý jsou takový klasický, takový jsou jak celofán. Tak, teď na tento typ jsem si nanesla už bázi. Nebudeme opět dělat modeláž, děláme to jenom na typy. Tak, a na ten druhý si nanesu tady tenhle gel. Je to opět od Nanny. A je to takováhle hezká barvička. Taková příjemná, taková letní. Taková spíš nude než křiklavá. A u tady tyhle barvičky je potřeba, aby člověk měl lehkou ruku. Je taková tuší a sama se těžko vyrovnává. Tak, vezmu si štětec a hezky se nanesu takovou první vrstvičku. Teď, aby to hezky krylo, tak se nanesu druhou. A opravdu můžete vidět, že se tam tvoří takový čmarance, takový kočičáky. Takže ty kocoury se pokusím zakrýt. Tak a u tady tohohle počkáme. Tohle by se už mohlo samo vyrovnat. A teď si uklidím štěteček a naneseme si na ten nehet, kde máme tu bázi, tak si naneseme tady toto lepidlo. Tohle lepidlo používám na takový ty tuší folíky, protože dobře lepí. Je to lepidlo z AliExpressu. Pokud se pokusím se najít odkaz a dávám ho když tak do popisku. Nevýhoda tohohle lepidla je, že strašně dlouho zasychá a je potřeba, aby fakt dlouho zasychalo, aby to tam lepilo. Vidíte, že je takový mléčný, je takový bílý. A takhle si ho nanesu. A vidíte, že už ten nehet se vyrovnal, ta barvička, a dám to zapíct. Vlastně u tady tohohle lepidla, který zde je, tak ta trouba tomu pomůže. Je to paráda, je to super. Na druhý nehet, tam, kde jsem dávala tento gel, tak si dáme tohle a budeme ho nanášet jenom v takových malinkých vrstvičkách, protože budeme dělat s tady touhle folií a uděláme takovej hezký poprašek na tom nehtu. Takže teďka budeme chvilku čekat. Každopádně folíky si nastříháme. Vidíte, že tahle je doopravdy jak celofán. Opět folie z AliExpressu. Stojí to tam pár kaček, jestli 20, a doopravdy plní svou funkci na jedničku. Takže tak, já se to tady rozhodím teďka. Vidíte, že je tam toho hodně. A ustřihnu si tady kus. Musím si je zase smotat dohromady, je to jak z divokých vajec. A právě nevýhoda tady těch folií je manipulace s nimi, protože jsou doopravdy jak živý a když na ně trošinku víc zatlačíte, tak se odřou. Jo, to je asi tak jediná nevýhoda, ale to máte úplně u všech. Jak z Nanny, tak ze Star Nails, u všech těchto folií. Tak. A teď si ustřihneme tady tu druhou. Tyhle ty folie jsou úplně nádherný, mám je ráda. Vypadají krásně na nehtu. A teď si taky ustřihnu další. Ale můžete vidět, že jsou pevnější. Že s nima není tak hrozná manipulace. Jsou pevný. Opět mám je z AliExpressu. Stály pár korun a vytvoří to nádherný zdobení na nehtu. Tak, folie máme ustřižené. Nechtík se nám dopekl. Sami můžete vidět, že to druhé lapidlo ještě pořád nezaschlo. Furt tam jsou bílé stopy. Ale druhý nehýtek, ten je krásně dopečený, takže si vezmu cleaner. Odstraním výpotek, tak abych se nedotkla toho druhého nehtu. Teď si vezmu tady tu kuličku, otevřu si tady tohle lepidlo. Tohle lepidlo se vytvrzuje v lampě. Odsunu si folíky, ať si je nezničím. Má opět štěteček. Ale já si naberu jenom takhle trošku. Jak kdyby místy to poťupám, pošmudlám jenom přes půlku nehtu. Ono to udělá potom hrozně hezký efekt. Nemusíte tam toho dávat hodně, ono to doopravdy lepí i na kousíček. A čím víc, tak tím hůř. Jo, tady doopravdy platí, čím méně, tím líp. Tak, to bychom měli. Ještě jsem vám chtěla ukázat tady tu šikovnou věcičku. Z jedné strany je to nárazítka, to budu používat teďka na ty folíky. A z druhé strany je to na ombre. Když na to zatlačíte, tak se to dá vyměnit. Je to doopravdy šikovná věcička. A je tam víc nástavců, ukážu vám. Samozřejmě ty si k tomu musíte dokoupit zvlášť. Ale máte tam jak tyto kulatý, tak i tyhle do špičky. A vlastně tady tímhle tím můžete udělat tak krásný ombre, že to ani není možné. Opět to mám z AliExpressu, jak jináč. A opět se vám pokusím odkaz vložit do popisku. Tak, já se to zasunu zpátky, ať to nestratím. Vidíte, že je to opravdu jemňonká houbička. a je krásná. Tak, ještě chvilinku se nám to bude vytýkat. Takže chvilinku počkáme, mezi tím si aspoň očistím štětec. Mimochodem, omlouvám se, že to jedu ty videa bez střihu, jelikož mám problémy s notebookem a nejde to všechno podle plánu, tak nemohu stříhati. Tak, vidíte, že opět stačilo štětec jenom vymáčknout a je zase znovu hezky jako novej. Tak. Vidíte, lepidla nám zaschly, tady tohle je úplně čirý a tady tohle to, holky, důležitá věc, nesundávejte výpotek z toho lepidla, prosím. Jo, už jsem viděla několik slečen, který se potom divili, že vlastně jim to vůbec nedrží. Takže tak. A teď vezmeme si folíku. Další věc. Vždycky dávat lesklou stranu nahoru. Jo, tady vidíte matnou, tady lesklou. Tady zase je matná a nahoře je lesklá. Tak a já si teďka vezmu tady tenhle nástrojek, chytím si tím tu folíku a nanesu si ji tam, kde ji chci mít. Tak, takhle přitlačím a teď se vezmu tady tohle kopítko, nebo můžete klasický silikonový, je to úplně jedno. A lehce přitlačíme opravdu jenom lehonky, ať se nám to nějak neposune. Potom celá nechtu. Tak a tady můžete vidět, že to vypadá opravdu krásně. Takže tohle bychom měli. Teď si vezmeme druhou folíku a tohle bude o něco horší, protože musíte to krásně rozmístit po celém tom nehtu, tak aby se vám to co nejméně krčilo. Tudíž tady tohle silikonový ťapátko je úplně ideální. Tak, to bychom měli. A teď vezmeme si opět kopítko a jemňoulinky, opravdu jemňučky, aby se neposunovala ta folie. Musíme ji uhladit, aby se hezky obtiskla. Hlavně hodně do krajů, ať jsou i ty kraje. Já doufám, že jsem nanesla lepidlo dobře, protože to byla taková rychlovka, přece jenom když dělám někomu nehty, tak si s tím víc vyhraju. Tak a teď si vezmu, je to úplně jedno, můžete si vzít klidně klasický dřevěný kopítko. Tady tohle je to fuk a dohladíte ty kraje, který nedrží. Tak a já myslím, že je to dobrý. Samozřejmě, pokud chcete docílit nejlepšího efektu, tak pod tu folii dejte vždycky barvu, která je folii nejpodobnější. Tudíž pod tady tuhle bychom dali třeba fialovou, jo, aby ty nedostatky, které tam jsou, může se stát, že tam jsou, tak aby hezky splynuly. Tak. A vidíte, že to vypadá opravdu hezky. Teď na tady tohle, co máme, Teďka si vezmeme klasické sklo. Opět používám to svoje. Přetáhneme. Přetáhneme druhý nehet a dáme vypéct. Mezitím si tady uklidím svůj pracovní prostor. Opět jsem použila tady ten Glaze Top UV gel. Už mám koupený i nový od Nanny, ale ještě jsem ho neskoušela. Takže to můžu zkusit u příštího videa. A chci vám ukázat, kde pak to mám. Tady to mám. Včera mě došly tady tyhle gely. Jsou to zdobící gely. Jeden by měl být bílý a druhý by měl být černý. A je to od Rosalindo. Je to Spider-Gel a jsem hrozně zvědavá na to, jak to bude fungovat, protože jsem měla Spider-Gel od Nanny Niles a vůbec mi nefungoval, vůbec jsem s ním neuměla pracovat a byl takovej spíš tekutější. Takže ještě vidíte, že je mám oba dva zavřený. Uvidíme, jak to bude fungovat. Takže na to se těším, na tu zkoušku. A to si ukážeme u příštího videa. Nejspíš, pokud mě nenapadne teda něco úplně jinačího. Takže tak. Tak, nechtíky máme dopečené. Vidíte, že to vypadá opravdu hezky. A příště si místo nepovedených razítek na nechtech udělám tady tohle, protože to vypadá opravdu krásně. Je to rychlý, je to decentní. Jo, tady vidíte, že se mě kousek odchlípnul, protože se mě zde nalepila ta zlatá folie předtím, tudíž je doopravdy potřeba dávat si pozor. Tak. Tohle to bude všechno. Odstraňovat výpadek nebudeme, protože tam žádný není, je to bez výpadku. Každopádně, mějte se hezky a u dalšího videa ahoj!